Všichni vás zdravím, zase z práce, dneska jsem tady díl. Dneska je to 10. den, co hladovím, cítím se dobře, jenom bych teda trošku už spala. Jsem taková unavená, ne z té hladovky, a protože jsem málo spala, vstávala jsem docela brzo. Tak, už jsem si tak jako rozhodla, kdy hladovění ukončím. Jídelníček jsem si napsala a bude to přesně 16 dní, co budu hladovět. A ten 17. začnu vlastně už se vracet zpátky k jídlu. Což znamená přesně za týden ve středu. Celý úterý budu odšťavňovat a lisovat a ždímat. Takže se už jako fakt je to takový uchylný, já těším na jídlo. Ale to se dá vydržet. Víkend je vlastně před náma, tam budu odpočívat. Půjdu snad do sauny zkusit, půjdu na špacír, taky tam mám jedno focení, takže budu mít jako takový odpočinkový víkend, na který se opravdu těším. Tak nicméně jsem chtěla akorát říct k té hladovce, že dřív byly i léčebny, které vlastně léčily díky hladovění různé nemoci. No a teďka už to samozřejmě není, teďka už máme farmacii a ta nám hodně pomáhá.